No pojď. Pojď za mnou, pojď. A ne po 4. Dík. No, tak pojď. Pojď. Ne. Běž za tátou, no. Běž za mnou. Běž za mámou, běž. Terry, pojď za mnou, pojď. Huním, pojď na postel, pojď. Pojď. Na, dívej, co mám. Pojď. No, táta odešel. Pojď, on přijde. Přijde. Pojď za mnou, pojď. Huním. Pojď za mnou. Tak ahoj. Tedy pápa. Pápa. Udělej mi pápa. Já?